Dobrý den, vítám vás u dalšího videa z cyklu Excel pro začátečníky ekonomie a účtaře. My se dnes posuneme zase kousíček dál a v tomhle videu si ukážeme věci, které opět souvisí hlavně s výsledným vzhledem, s výsledným designem naší tabulky. Čili povíme si o tom, jak se ohraničují, případně vyplňují buňky a jak se volí písmo. To bude takové docela pěkné hraní a hlavně to bude hnedka viditelný efekt. Pojďme tedy do Excelu. Tak, jsme tady v té naší tabulce, tak jak jsme ji opustili v tom předchozím videu, čili máme to krásně zarovnané, šířku sloupců máme upravenou. A teď si představme, že bychom tu tabulku chtěli udělat tak, aby vlastně byly orámované ty jednotlivé buňky, všecky. Takže tam je to nejjednodušší udělat tak, že kliknu do levého horního růžku, podržím levé tlačítko myši a táhnu do pravého horního růžku, tím všechny ty buňky jakoby označím. A teď bych chtěl, aby každá ta buňka, čili všechny ty buňky v té oblasti, v tom výběru, byly prostě orámované tenkou čarou. Tak, k tomuhle slouží tahle ta funkce, která se jmenuje ohraničení, tlačítko přesně řečeno. A tady je seznam takových těch nejčastěji využívaných ohraničení buněk a my zvolíme tohleto všechna ohraničení. Když kliknu, tak uvidíte hnedka na první pohled, že se ty buňky skutečně jaksi orámovaly, ohraničily. A všimněte si tady to, tady jsme totiž udělali, to jste možná viděli v tom minulém videu, tady jsme vlastně sloučili buňky, čili ty buňky, kde je celkem, průměr, maximum, minimum, tak ty jsou vlastně složeny ze tří dílčích buněk, udělá se z toho jedna velká buňka a šikovné je, že ten Excel vlastně ohraničil tu jednu celou velkou buňku. Tak, to máme jednu věc a druhou věc, kterou bych si představoval, že bychom ještě ty buňky nebo celou tu tabulku orámovali nějakou tlustší čarou okolo, takže zase to celé označíme, ťukneme tady tu vyklápěčku a máme tady tuto volbu, je to jedna z těch používaných často tlusté vnější označení, nebo ohraničení, pardon. Když na to kliknu, tak ono to asi nebude úplně vidět a tak trochu, jo, ta čára tady je jakoby tlustší než ty čáry, ty řekněme vlasové, které jsou uvnitř té tabulky. Tak, ještě by mě napadlo, že bych chtěl třeba to záhlaví té tabulky od té tabulky mít odděleno dvojitou čarou. Dvojitou čarou, což už je trošičku maličko složitější, protože potřebuji zachovat i to ostatní orámování, takže já si označím, tažením myškou si označím tyhle ty buňky toho záhlaví a teďka pozor změna, kliknu na to pravým tlačítkem myši, na kteroukoliv z těch buněk pravým tlačítkem myši a objeví se vlastně ta místní nabídka, co se dá všechno dělat s těmi označenými buňkami a já zvolím formát buněk a tady je přímo, kromě čísel, se kterými jsme pracovali, tady ohraničení a já bych to teďka chtěl udělat tak, že tuhle tu spodní část, jo, takže ty buňky vlastně okolo budou ohraničeny tlustě a tuhle tu spodní část bych si přál, aby byla dvojitá čára. Čili je to tak, že vlastně ten obvod po obvodu bude ta tlustá čára, tahle asi nejspíš, nebo možná tahle spíš, že jo. Ty dělící čárky budou ty tenké a dole to oddělení téhleté části buněk bude tou dvojitou čarou. Tak to zkusme, jestli to bude ono, tak si to představuju. Jo. Pěkný, pěkný. Takže máme vlastně odděleno dvojitou čarou, což hned vypadá líp. Takže to je jedna věc. Orámování, chcete-li ohraničení těch buněk. Můžete si s tím takhle v podstatě hrát, jak se vám zlíbí, dokud to nebude tak, jak byste si představovali. Tak já bych chtěl ještě jednu věc. Já bych chtěl to záhlaví té tabulky a potom tady dole ty celkové průměrné maximální a minimální hodnoty. Já bych je chtěl nějak, jako řekněme, třeba vystínovat, nebo chtěl bych tam mít prostě nějakou výplň. Takže začneme tímhle, označíme si to záhlaví a tady je možnost, tady podívejte, je možnost výplně. Tady možnost výplně, takže na to klikneme. A tady je celá řada barviček, takhle se s tím dá hezky hrát. Já bych to asi pak nakonec tisknul stejně na černobílé tiskárně, takže pro mě jsou vyloženě barvy asi zbytečný, ale samozřejmě pokud máte třeba barevnou tiskárnu, nebo to, pokud to budete někam posílat nebo zveřejňovat tu tabulku, tak ty barvičky jsou asi pěkný. Ale já si to udělám jenom tak, že třeba to záhlaví nám takhle tmavě šedě, takhle. To je pěkný. A potom tady ty
výsledné hodnoty, které nám tady vyšly, a já to možná maličko, zmenším, teď to mám na 200, tak to dáme třeba na 180, jo, to je takhle dobrý, a tu tabulku vidíme pěkně celou. Takže tyhle ty spodní, vlastně nějak řekněme součtové nebo finální buňky, tak označíme taky, máme to tady v nabídce domů a tam dáme trošku světlejší to podbarvení, třeba takhle. Uh-huh. Tak a poslední věc, která by mě napadla, že bych si pohrál třeba trošku se stylem písma. Totiž chtěl bych, aby to záhlaví, kromě toho, že je takhle jaksi odděleno to dvojitou čarou a ještě je to vystínované, tak aby to bylo napsané tučným písmem. Tak to je jednoduchá věc, tak se to písmo se nastavuje tučně v podstatě ve všech editorech, čili já zase označím, co chci takhle, s čím budu pracovat. No a vlastně ten styl písma se volí tady, takže tady je vlastně to tučné. Můžu buď kliknout na to tlačítko, anebo použít tu kombinaci kláves, kterou asi znáte, Ctrl B jako bold, a tím vlastně to písmo stučním. No, pěkný, pěkný. Tak, ještě si vymyslím jednu věc, třeba ty spodní hodnoty, které tady mám dopočtené, tak ty bych chtěl napsat kurzívo, aby se to prostě oddělilo opticky, že je to zkrátka dobře něco jiného. Takže kurzívou bych tady mohl kliknout zase na to I, jako italic, nebo dát Ctrl I a ty písma se mi napíšou tedy kurzívou a pakhle to bude vypadat. No vidíte, ta tabulka už zase má úplně jakoby jiný styl, úplně vypadá jinak. Takhle by to v podstatě vyjelo i na papíře, pokud bychom to vytiskli. A ta tabulka, teď jak si abstrahujeme od významu té tabulky, je to taková naše cvičná tabulka, na které si to zkoušíme. Ta tabulka v podstatě vypadá pěkně, vypadá dobře. Jenom ještě připomenu to hlavní, co ta tabulka má umět. Má tedy umět spočítat cenu bez daně, pakliže zadáme cenu včetně DPH. Takže jenom chci připomenout, že ta tabulka to zkrátka dobře pořád umí. A když si všimnete, tak vlastně přepočítává ty hodnoty podle toho, jak měním obsah té tabulky. Tak, já myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Doufám, že vás to zaujalo, že se vám to líbilo, že jste se třeba dozvěděli něco nového, že si to hlavně třeba i vyzkoušíte, nebo co já vím, třeba zkoušíte i v průběhu toho videa. Pokud se vám to líbilo, budu určitě vděčný za like, nebo případně za nějaký váš komentář s nějakým námětem. Pokud nemáte, budu taky rád, když si kliknete odběr kanálu Praktické účetnictví. No a v každém případě se s vámi budu těšit na setkání u dalšího videa, buď z tohoto cyklu Excelu, a nebo u nějakého dalšího videa na kanálu Praktické účetnictví.